Ahoj, děti! Na straně 50 se pustíme do čtvrtého cvičení. A zatím jste všechno řešili samostatně, a já si myslím, že i tohle zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, řešení si ukážeme, nebojte. Děkuji. O co tady šlo? Přečteme si zadání. Matýsek znázornil čísla. Dokážeš napsat, o která čísla se jedná. Tak jdeme na to. Tady vidím jenom pět desetí korun, čili pět desítek. Pět desítek, padesát. Čtyři desítky, dvě jednotky, takže zap, napsal, které číslo? 42. Tak, jedna desítka a kolik jednotek? Jo, sedm. Takže 17 druhý sloupeček, tady je těch desítek víc, kolik? 6 a 6 šest jednotek, takže 66, dál, napověste, říkáte 82 a tady 76, ne, 5, mhm. Dobře, zkontrolujeme, Máme to správně. No a v předchozích cvičeních jste porovnávali. Zkuste porovnávat nebo tvořit takové dvojice čísel z tohohle cvičení a porovnávat je. Hm?